Ahoj všem do karantény. Doufám, že nepodceňujete základní hygienické návyky. Pro všechny karanténisty mám zde tip na výbornou snídani. Co byste řekli po celém světě známým cornflakesům a výborné svěží koroní? Co? Ne? Hele, pokud vám už došly nápady, co vařit z vašich nouzových zásob, naštelujte si svoji karanténu na MOL TV. Tam je receptů víc než havo. Například tady, hele. Kokotlete. Nebo předkuskus.